Tak, přemýšlím, že pak zase jako to, taky upgrade na tomhle, nelíbí se mi to. No. Ale nevím, co tam dá. Nevím, co tam dá. To je to brutál. Mám pitíčko, jestli chceš. Říkáš, ale to dobře. A? Kde? Jo, stanou. Jo, já to ještě mám ty videa někde. Kanceláře, no. Jednou skutku jsme měli a tam jsme vždycky fajtili na tom poli. Tak bylo pšenice. No, brutál. To byla naša chata. Tak jsem se snažil, no a šlo to na začátku. Ten byl dobrý svět. Tak tady si můžeme udělat chatu tam na tom kopci. To může být nový plán. Jo. Jo, no, nefrida to, jak to bylo těžký. A ještě jsme neměli takovou technologii jako teďka, že ty světla fungují prostě na tu noc. A vždycky každý svět je lepší a lepší, no. To se musíš uznat.
No, nesněží tady, ale nevadí. To můžeme udělat stále. Podchod, ne? Jak dlouho jsme ho řešili. Kde ho udělat, jak ho udělat. Musíme rakety řešit. Jo? Prasiatka. Jo. Bylo to. Jo.
Drevo, drevo, figo, figo. Měsíčku už vychází. Co se tady stalo? Co se tady stalo? Tak to ne, to špatně. Kontrola. Jo, jo, už vím, co jsem chtěl zvětšit tě kaktusy. A mega kaktusy, mega kaktusy. Tak, 53, 2. Protože... Co vezmeš ty? No, vůbec to dráve. Katastrofa. Tak daleko jsem odletěl. Ten nový rod byl taky nic moc. Ten. Já boku nebo. Dubové prkna, dubové, to jsou tady. No. Musím změnit na to, jo. Piťuke, hra 2, 3, 4, 5. Jo. Bez sekery. La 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 la. Jak jsme to začovali, ten kaktus? Kaktus má? Protože jsem si myslel, že tím... a my vyrábáme kaktusy. Ještě, že vyrábáme kaktusy. Tady ta bouka. To už je 15. Jo, když jsme stavali tu třetí vesnici. Tady jsou cestičky nedokončené. A mladá paní by chtěla něco dělat. La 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 la. Šalalalala. Okay.
Už je prý. Jdeme po sekeru, tohle mě nebaví ručně jako sekat, fakt. Ručně ho nebaví sekat. Tam už nejseš? Ale co spadne na kaktus, tak je zničený. Spadne na kaktus, tak to je zničený. Uf. Uf. Ale tohle nevypadá špatně. Ne, se nemusím zkontrolovat prostě všude. Jestli tam není to. Má maso, dám si maso, tady krávička. Tady jsme zasadili,
Nějaký strom. To tady neohrozilo, tak to vyhodíme. Kolik ovoce. A tady máš tyto své stromy. Tady taky. Aha, borůvka. Strana. Ano. Jedu. Jo, perfektní. Žádová noc. Ne, tak uděláme to, zakryjeme to len. Zatlačím. Nevím. Tam nemám pomalý nic. Ten... Ani ne. Ty lidi. Ha? O! Tak to jo. Ale to si tak musím koupit to. Koupit. Podstatě čude to. Volvo, jak se to volá. O bože. Na. Má strom ve vzduchu. Má strom ve vzduchu. Ale... Tak kamarádi, a teď vám ukážeme, že víte, jak se volá můj novej
starý alaj a jsem ho našel v Endu. Pipo. Pipo. A pipo. Ahoj. Jako dneska nic extra, ale už vidíte, co plánujeme nahoře. Tam se to srovná. Vydělat chatu přes víkend. A můžete sledovat, můžete všichni podporit můj kanál, kamarádi, potřebuju vašu pomoc, abyste mě zase sledovali a chodili a psali a i další kamarádi chodili a slibuju, že se to bude zlepšovat. A? A? Tak. A dneska bude také kratší, protože je to troška namáhavý. No a tam uděláme ještě... Kde uděláme? Vánoční stromeček se bude chystat, nahoře bude chata, pak ty vesnice tam zkoukneme, pak zahrada, jak tam má Zuzka, jak vidíte to jezírko. Tak se bude zlepšovat taky, musíme tam chodničku dělat a osvětlit a všechno. Takže... Zatím... Pojď mi prdel! Zatím čau kamarádi, těšil jsem se, jsem rád, že jsem vás konečně viděl, zase, že jsem streamoval minikrát. Už mi to strašně chybělo, ale kamarádi, ahoj!